Tady podle mě to tady u mě, podle mě vyjdou tady z toho. Tady vyjdou. Tak počkej, schovej se klidně to. A vy tady běhají furt, tady běhají někde to. Jo, on je přímo pro mě, on nedám ten jeden, já už jsem dal to jedno, on se plazí to. Já počkám na jo. Já oba down. Došli mi náboje. Vystřel